Takže ahoj a vítejte u dalšího videa a dnes tu máme 9. díl ze hry Game Developer Tycoon a našeho Gradon Game Studia. Nicméně my tady budeme pokračovat a jdeme se na to podívat, co se změnilo. Od minule se změnilo mnoho a mnoho změn, protože jsem říkal, že to musím trošku posunout, nebudu to nechávat, že budu hrát hru vždy jen ve videu, takže jak vidíte, přiběhl nám jeden nový člověk. Do toho už máme 23. rok, já jsem se zhruba asi o 9 let posunul, dámy a pánové, o 9 let. Nicméně máme tu zprávu. Microsoft uznal jejich vlastní tablet připravený konkurenci iPadu od Apple samozřejmě. MPad nabízí provyšlenový kryt a zabudovaný ultratenkou klávesnici. Tablet samotný má širokou obrazovku a zabudovaný stojánek. MPad je kombinací klasického notebooku a tabletu a má kombinaci otřást trhem. Nový produkt bude na trhu dostupný z začátku příštího roku. Nicméně od doby už nám vyšel PlayStation 3, Xbox 360, tyhle dvě nové konzole, k tomu ještě iPhone a iPad. Takže už jsme docela, když to tak vezmeme, zhruba tak asi 5-6 let zpátky. Někdy okolo toho roku 2009-2010. Nicméně my se na to tedy jdeme podívat. Šéfe, malá skupina zasvědčených fanoušků nás požádala o uvolnění zdrojového kódu jednou našeho starého engineu, herního engineu. Taková to gestu fanoušky do mýho prodáme samozřejmě. A vidíte, že máme už 19 milionů, což je také hodně, 150 tisíc fanoušků. Naše rozhodnutí pro engine černým časem sledí v našich fanoušků smíšené, tak celkově jsme získali 1500 fanoušků a získali jsme 24 tisíc korun. OK, něco jsme získali. Nicméně my se už brzy budeme moc přestěhovat do vašeho studia a koukneme, co se nám ještě teda změnilo. My už tady máme nové herní engine. Když si podáte na vlastní engine, tak už zase můžeme něco nového vyzkoumat. Já si myslím, že teď vlastně tady nemusíme nic, protože tohle už máme. Ale my bychom mohli například něco nového vyzkoumat. Takhle vlastně něco můžeme, no ani nové téma, takže teďka zkoumat nemůžu. Vytvoříme pokračování nebo dáme nějakou najít vydavatele. Zkusíme udělat dáme napadne nějaké pokračování a já bych zkusil například udělat pokračování Plane Simulatoru, což bylo docela, co znělo průměrné hodnocení 8,75, což není až tak špatné, takže uděláme pokračování Plane Simulatoru. Takže dáme a pánové, my dáme, to už je naše 25. hra, i když byste asi tak zhruba určitě minimálně tak 6 až 10 her neviděli. Simulator 2, nejbrž jsem se musel opravdu posunout, protože mi to zdálo blbé, takhle stále nám nicméně ještě plno videí si myslím, že z téhle hry bude, takže to určitě nebude ještě konec. Nyní to dáme jako střední hru, bude pro všechny a zvolíme si platformy. Já bych to dal tady na Xbox 360, jestli ho můžete prohlédnout, já se omlouvám, zase mi chvíli to Messenger, zase jsem si zapomněl vypnout zvuk. Já to tu jenom vypnu, až nás to tu neruší a my pokračujeme. My to tady dáme na PlayStation 3, no a hodíme to asi na PC. Vidíte, že už tu mám i NU, vlastně Víčko klasické. Máme tu, tady tu Nintendo, nevím, jak se tomu říká, tady ty USID. Máme tady PSPčko. Máme tu už hodně zajímavých věcí, nicméně my dáme teda PC a zvolíme si herní engine a já to hodím například na ten třetí, který jsem dělal nedávno a hodíme to do 3D grafiky. No a my zahájíme vývoj našeho Plane Simulatoru. Nyníme to odhalilo jich příhoz konzolí nové generace jmenující se V. Nová konzole předvádí ovladač s vystavěnou obrazovkou. Samostatné obrazovky by mohly oživit hru více hráčů přímo doma. Nirmen to vždy prosazovalo inovace a tato konzole se jeví jako další odvážný krok. Vy bude dostupné příští rok. OK. K nám trošku peněz kleslo, ale my se pouštíme do nové hry. Já mi panu, máme toho Martina Persona, nevím, jestli se tady on vzal. To je ten nováček vlastně. My teda přidělíme nějaké věci, protože tohle tady do té hry musíme trošku vložit něco. A doufám, že se nám teda ta hra povede. Minulá hra měla to hodnocení 8,75 nebo kolik, což si myslím, že nádherné. Nicméně já jsem tady ještě v kanceláři, nevím, jestli tady byl, ale myslím, že se kupalo nové veterání, že to bylo zaměstnancům horko. Zdravím, tady Kryton Gilms Gamers. Zaslechl jsem, že Gradon Game pracuje na nové hře. Takže my tu máme nějakého zpravodaje. Jaká jsou vaše očekávání ohledně Plane Simulatora? Myslíte si, že hra bude přijata kladně? My ho dáme odměřeně, dámy a pánové. Děkuji za váš čas, OK. Vidíte, že zájem zatím nám postupně herně se zvyšuje. A už to za chvilku budeme teda přidávat.
A já design úrovní, umělou inteligenci, dialogy, ty můžeme trošku snížit u této hry přece jenom. My to nějak tady přidělíme nějak, až to Gradinov má trošku možná víc, až i trošku mákra. Už této kanceláři si myslím, že toho už tolik neuděláme, budeme se zase trošku posouvat dál. Zájem zatím stoupe, myslím, že to je stovky, to určitě. Microsoft dnes vydává své nejnovější konzoli. Zajímavá konzole s klávesničkou, dáme prvé s klávesničkou. Zajímavost. Zájem nám nádherně stoupe a my už tedy budeme. Spouštěný jen bez kudil smíšené recenze, ve kterých mnozí podíkají, že je velmi podobný iPadu. Uvidíme, jaká bude budoucnost tuto platformu čeká. No a my jdeme tedy teď znovu manuál, vidíme, že tady nám to extrémně se zvýšilo. Manuál s toho bude mě trošku méně, je to ten nováček, takže nesmíme ho ještě úplně přepracovat. Při zkoumání našich předchozích multiplatformních her je to objevili šikovnou metodu, jak zásadně snížit jejich vývojovou cenu. Musíme ale nejdřív odladit náš herní engine. Nový výzkum k dispozici, optimalizovaná multiplatforma, to teda potom udělám, až dokončíme tedy Play Simulator 2. Nicméně zájem nám stoupá, myslím, že i k té stovce by mohl postupně nějak dopátrat, no možná ke stovce, ne, ale k těm 90. Vypadá to, že na té kopě usali bez žádného výraznějšího trendu. OK. My tedy budeme pokračovat dále v našem nádherném výzkumu. 90 to 100%, teda se nám to dosáhlo, 89. Nintendo dnes vydává nejnovější konzoli Wii. OK. Zájem, teďka to musíme teda ještě hlavně odchybovat. My si dáme na herní výstavě, zkusíme si dát velký stánek za mega a půl. Třeba nám tato hra trošku vyhypuje, uvidíme. Nicméně my tu hru ještě trošku dovylepšujeme, dokud máme ještě zájmy, ale musí být přece jenom trošku hotová, dobře. Hlavně, aby tam nebyly žádné chyby, no a my dáme dokončit tuto hru. Oba dva nové rekordy, tohle vypadá extrémně hodně dobrou hru. Myslím si, že tady by to mělo být velice kladné. Nicméně na sluce městanců se vzhledem k kvalitním ovedeně práci zvýšit plat Martin Persen, OK, dva. Šéfe, granulice, pojď vašim vedením úspěšně rozrůstá. Myslím, že čas na to jsme ještě nechci. Ještě nebudeme přesouvat, ještě chci v této kanceláři dokončit tu hru. A my tu máme výstavu, takže kolik nám to naštíví tentokrát fanoušku, už máme 200, 300, nádherné 400, 600, 700, dáme právě nádhera 700 lidí, 722 tisíc lidí nám to naštívilo, což si myslím, že pěkné, ten simulátor asi je zajímal. Tento rok nás zaštívil, dostali jsme sem zjistovku a skončili jsme na 77. místě, což si myslím, že pěkné. První hodnocení hry Playing Simulator 2 jsou tady. Máme tu první hodnocení naší hry, nádherná, což je super, sedmička je kladné. Dále tu máme osmičku, hrál jsem ji celé dny, což je super. Máme tu, podařilo se jim skvěle vybalancovat technologii a design. A další hodnocení máme 7, dobrá hra, takže myslím si, že tahle hra u nás sklidí docela velmi kladné hodnocení, no a už se nám nádherně prodávají kusy našeho Plane Simulátoru. Už budeme mít prodáno dokonce první mega s takovou teďko. Právě jsme se dozvěděli, že prodej nedávno vydané hry Plane Simulator od Gradum Game přesáhl 500 000. Kdyby hra byla hudební nahrávkou, získali by zlatý důl hodnocení. Zajímalo by nás, kolik se jich ještě prodá. No, to se uvidí, nicméně prodává se nádherně. Naše hra už bude prodána 1 000 000 kusů našeho Plane Simulatoru 2, což si myslím, že nádherná. 1 000 000 už se prodal naší hry. No a tím to je platinová deska, prodej s pomocí vydavatele. Právě jsme dozvěděli, že prodej nedávno vydali Plane Simulator od Gradum Game přeslal 1 000 000. Kdyby hra byla hudební nahrávkou, získali by desku. Nadšení kolem hry zřejmě nemá konce. Tož dáme, panové, super. My tím získáme zase mnoho finančních možností, přesuneme se nové kanceláře a budeme zkoumat další věci, drahé věci. Nejprve máme nádherné 31 už tisíc, vidíme, že prodej se nádherně, už jsme prodali 1 500 000 Plane Simulatoru, což je super, takže naší hra se velice, ale velice daří. Je vidět, že jich lidé chcou a to je dobře, už se prodalo 1 600 000 této hry. Za 2 měsíce stáhnou tu první verzi z trhu. Bohužel, nebudeme plakat, my budeme totiž pracovat, protože tady se nehraje, tady se na těch hrách musí pracovat.
Tak už jsme prodali 1 700 000 kusů. Nádhera, nádhera. Ke 2 000 000 to asi pomalu nedotáhneme, to už nezvládneme, ale třeba ten 1 800 000 nám ještě mohli dát. Pro Japonci má to tak skončilo. Prodalo se 1 688 467 kusů s tržbami 18 573 200. Na ten čas nádherné, dáme pro mě nádherné, nádherné kusy. Tak. Šéfe Granum Games, pod vaším vedením úspěšně rozhodl. Já myslím, že čas nás... Ano, my se už přeskujeme, dáme a prvné. Dovolíme se rozhodl. Nová kancelář do konce zaplatíme 8 milionů, dáme 8 milionů za novou kancelář. To bude nádhera. A jsme nové kanceláři. Nová kancelář, vítejte na novém stanovišti Granum Games. Nyní máme více místa a můžeme tedy rozhodl s i tým. Kancelář je dokonce nedaleko vyhlasných univerzit, kde můžeme pohlednout po nových talentech do týmu. Super. A my tedy, dobrý den Granum Games, zrovna jsem dozvěděl, že jste otevřeli své stanoviště nedaleko naší univerzity. Chcete začít, pojďte kurz o vývoji hry a hodil byste nám vaše pomoc. Bohužel si nemůžeme dovolit vám zaplatit žádný honorář, ale myslím, že brzy zjistíme, že výuka studentů pro váš prospěch získává zkušenosti. Green Hand Universita, byly přístupněny nové možné školení. OK, my teda dáme přeškolit tady na ty naše borce, protože my oni by potřebovali přeškolit určitě. Ještě mi tady mám plno nových kurzů, samostudia na zamýšlenou herní design, žádné opakování. No a my dáme prostě až něco zkoumou, protože musel se prostě dáme plno zlepšit. Školení je školení prostě. Já vidím, tak teď nemůžeme moc víc, ani samostudia nemůžou víc školit, to je katastrofa, dáme podle, to je katastrofa. My dáme teda... školení, kde mají školení, dáme panové? Nu, dnes nemám oficiální podporu, OK, školení, super, už jsem našel školení, dáme panové, už nemůžeme teďka školit, už jsme neškolení. Páni, tahle kancelář je úžasná, umístění je perfektní, trochu jsem mi tu prošel a dostal jsem milionový nápad, proč si neotevřít vlastně oddělený pro výzkum a vývoj? Mohlo by nám to pomoci urychlit výzkum, měli bychom šanci na větší projekty a inovace. Nebude to nejlevnější, ale myslím si, že naše dovede na předvzí pozici inovátorské herní branži. V každém případě jsem už provedl menší výzkum a otevřel takovou laboratoř a najmout výzkumný tým bude vyžadovat alespoň jednoho designového specialistu. K otevření laboratoře pro výzkum a vývoj potřebujete designového specialistu. Někoho můžete vyškolit, aby tím specialistou stál. Musí mít určitou zkušenost s designem. Také můžete vyškolit technologického specialistu. Bude se hodit později. My budeme určitě chtít obsadit pozici, dáme panové. A rozpočet dáme opět 2 mega, protože my si to můžeme dovolit. A zde ještě koukneme na výzkum, nové téma. Nemůžu teď nic nového výzkumovat, je to nuda, dáme panové, nemůžu. Ale už tu máme automat, máme tu nádherný prostor na zkoušení platform a televizi. Máme tu automat, jak na jídlo, tak na pití. Tak dáme panové, a koho to tu máme? Zkušenosti, výplata 33, jo, se posral, ne? Úroveň 2, úroveň 4, ježiš, kolik tam chce na úroveň 4, ten chce výplatu 36 tisíc, ten chce 38 tisíc dokonce, jej, tam máme 38 tisíc, to se posral, ne? Jak je na tom, dáme pravé, rychlost a výzkum, rychlost, tady máme 370, tady máme 156, tady máme výzkum, bych chtěl radši do toho výzkumu, tady má 133, tady má 156, 205, 421, wow, ale je úroveň 3. Jo, já zkusím tady toho Jennifera, Kalan, blablabče. Nový výzkum, rozmanitost, mějte v týmu muže i ženu. Jo, nový výzkum k dispozici, velké hry. Máme tu ženskou, páně, viděl jsem obrázku naší kanceláře, špičkové vybavení. Jsem si jistý, že povede dobře, ale pokud budete potřebovat, mám tu pár velkých zakázek, které jsem potřeboval Jason. Velké smlouvy o dílo jsou nyní přístupné. Hurá, dáme panové. My tu teď tu borku hlavně musíme zaškolit, protože uvítací kurzy musíme dát. A my můžeme najít zakázku, velká zakázku, o 93 tisíc, 40, málo. Tak my si dáme tady zakázku za 90 tisíc, až se zase trošku něco zkusí i mimo vytváření her. Nicméně můžeme tu ještě obsadit další dvě pozice, ale na to je myslím ještě dáme panové čas. Tomu další pozici můžeme obsadit dalším díl, nicméně my teda uděláme, ohodnotíme herní mechanismy. Nesplnili jste práci, nesplnili jsme to, tak se nám to nepovedlo, hold se to nepovedlo prostě. Tak, další věc, my musíme taky naše borce trochu nechat na dovolenou, takže my je teďka pošleme, já teda je pošlu na dovolenou, jenom ta tady tu zůstane, ta jsem teďka přišla, takže hlavně až si naší
pánové trošku odpočinou, nejbrž to určitě potřebují. A koukneme, jestli máme něco z nového, nemáme nic nového. Tak, vytvoříme, můžeme něco, nemůžu vlastně v herní engine, nemá taková pro nás cenu. A my můžeme zkusit najít vydavatele. Ale jaký tokoliv téma, záloha, honorář, něco nového, minimální hodnocení. Já nebudu nechat zavírovat ta dáma, protože zkusím vytvořit novou hru, úplně novou hru. A naše nová hra bude mít téma. Jaké dáme, dámy a pánové, téma? Já vím, že teďka frčejí strategie. Já kouknu teda, zvolíme si žánr. A budou to strategie a zvolíme si žánr RPG, ne. Strategie RPG, simulátor, strategie, akční strategie. Dáme akční strategie, zkusíme to. Myslím, že by to mohlo být hodně zajímavé. A budou to, dámy a pánové, bude to vesmírná strategie akční, OK. A bude to například Star, krvavá hvězda, Blood Ninja se nám poved, Blood Star, dáme krvavou hvězdu, dáme a pánové, a zvolíme si platformu. My tu máme, nevím, co to mám zvolit, dáme a pánové, zkusíme si to dát zase na Xbox 360, opět na PlayStation 3 a hodíme to znovu na PCčko a zvolíme si herní engine a zkusíme dát herní engine číslo zase 3. Dáme pokračovat 3D grafiku, no a my zahájíme vývoj naší nové hry. Hratelnost, tady to nemusím až takovej, když je to akce, to nemusí mít takový extra příběh. No, hlavně až makají a po této hře bychom ukončili náš 9. díl, což bude, si myslím, že akorát tak. Tak, naši už se pustili do práce, 50, už máme zájem skoro hnedka z začátku. Dialogy trošku zvýšíme, design a umělou inteligence musí být u té vesmíre trošku jako nějaké úrovni, že ano? Tak, zájem nám nádherně o hru stoupe, už má dokonce 60. No, jen když to takhle půjde dál, bude to nám dát pánové velice levé, velice nádherné. Blood Star, uvidíme. Máme 176 000 fanoušků, bez malou brzo 200 000, což si myslím, že je pěkné číslo, nevím, kolik jsem měl postat 150, 200, to je prostě nádhera. Rok 25, měsíc 4, hotovost 22 mega. No, my jsme teďka trošku ztratili, protože jsme museli se přestěhovat, nebo spíš jsme chtěli. Dáme opět velký stánek, můžeme si to dovolit, ale nejprve tedy musíme postupně jak dokončit hru. Zájem nám nádherně stoupe, pořád nám stoupe, pořád. Tady Damon Johnson, generální ředitel z Departu Sedca. Někteří z našich testovacích subjektů byli nedávno vystaveni některým z našich her a překvapivě z toho úplně nezbláznili. Pravdě bylo řečeno, vypadá to, že si to dokonce i užívá. Mimochodem mám tu ještě nějaké výrobky, které bychom potřebovali na reklamu, nejspíš asi produkt placement. Kluci z marketingu mi sice tvrdí, že to je blbost, ale přesto se chci. Zaplatím vám 10 000, kdy některé z našich her strčíte některé z našich her červených výbušných barelů. Červený, co vy na to strčíte, když to do některých z vašich her strčíte, které z našich červených výbušných barelů. Ne. To neuděláme, dámy a pánové, to přece nesmíme udělat. Nicméně zájem na hledně stoupe, už máme zájem 144. No a my teďka musíme ještě odladit ty chyby, které tam máme, protože to by nebylo dobré, kdyby tam byly nějaké chyby. Ještě tam teda to dokončíme, nicméně my tu máme tu výstavu nádhernou zase opět. Takže uvidíme, kolik minule jsem zastihl nějakých 600 000 lidí. Dneska to bude asi podobné. 700, dámy a pánové, 794 000. To je nádherné, dámy a pánové, to je úplně božské. Skončili jsme na 70. místě, tak jsme se ještě dokonce posunuli na 70. To si myslím, že je úplně nádherné. Zájem 388, to znamená, že něco, že to velmi dobře takhle nahlíd novými tématy. OK, my to teda ještě odladíme, no a dáme hru dokončit, no a uvidíme. Nádherně nám to stoupe, vypadá to, že hra si myslím, že bude taky hodně zajímavá, a my jdeme tedy tu hru vydat. Blood Star, nebo jak jsme ji nazvali, jde na trh. A máme tu první recenze hry. No tak to nebude úplně malce kouzlo, no tak tohle byla taková střední hra, to ne, úplně nebude podle mých očekávání velmi. Vesmír a strategie jsou skvělé akce a skvělé kombinace, znám lepší, no prostě to bude průměrné hodnocení, už to je jasné. Docela nuda, no.
takže ne asi úplně každého to nějak překvapilo, no ale my se tady jdeme podívat a jdeme se pustit do prodeje této naší hry, které se prodá, tak se to asi myslím půl milionu. No nicméně, uvidíme. Uvidíme, jak se nám tato hra povede nebo nepovede. Z čisté jasná společnost zvaná TickTick nastartovala mediálně boží úspěšného crowdfundingové vývoj nové herní konzole na necelých 8 hodin. Konzole zvaná Hero funguje podobným techno jako moderní telefony a tablety, umožňuje nakupovat exkluzivní přes online obchod. Jeho konzole ve tvaru kostky menší je klasický gamepad. Velikost není malou věcí, ale jejich pořizovací cena bude pod 100 tisíc. Také ujasnil, že každá, nebo pod to nevím čeho, jaká ujasnil, že každá hra OI nabídne demo zdarma. OI bude dostupná později příští rok. No, ale to nám teď nejde, my se teď musíme pustit do prodeje naší hry. Bloodstar nebyl úplně tou hvězdou, kterou jsme možná očekávali, ale 300 tisíc, 100% podáme 300 tisíc kusů, si myslím, že je taky pěkné číslo. Předtím bylo tam 1 800 000, což je o dost vyšší, no ale dáme pár, co chcete. Každá hra se nám prostě úplně nevydaří, ale buďme rádi za to průměrné hodnocení. Tak, už máme prodaných 310 tisíc kusů, no a už to za chvilku asi brzo i skončí. Tak, potom příštím dětku skončilo, podalo se 311 tisíc s tržbami 2 miliony 180 tisíc. No, přesunuli jsme se do nové kanceláře, udělali jsme dobrou a průměrnou hru, no a to by bylo pro dnešní díl všechno. Doufám, že se nám dnešní 9. díl ze hry Game Developer Tycoon a našeho studia Grano Game líbil. Pokud ano, zanechte like, nebo pokud ještě máte v odběr, si mě můžete určitě přijat do videu. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit tuto pod video. Já bych vám byl zloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. Nezapomenu to samozřejmě ještě uložit, abyste neřekli nazdar. To the world.